Zdravím. Množí se mi od vás dotazy na to, jestli je light cola zdravá, či není, jestli můžete pít tedy buď kolu, či sodovku, slazenou cukrem, či slazenou umělými sladidly. A teď zvlášť po tom, co Světová zdravotnická organizace uvedla aspartam, jako jedno z umělých sladidel, které se v těchto nápojích používá, na, jako karciogen druhé třídy. Pojďme si nejprve ujasnit, jak to je s tou slazenou kolou, jak je to s tou kolou slazenou uměle a jaké tam jsou třeba varianty. Tak je sodovka jako taková špatná pro vaše zdraví? První aspekt jsou zuby. Vy máte nějaké prostředí v té vaší ústní dutině a pokud pijete hodně cukru nebo konzumujete hodně cukru, tak ty bakterie, které způsobují zubní kas, se tím živí. Takže pokud nemáte dobré zuby, pravděpodobně vám třeba váš zubař nedoporučí pít hodně těch slazených nápojů. To tedy může být mínusem těch slazených nápojů cukrem, tedy sodovek. Další jsou kalorie. Populace tloustne. Je čím dál více obeznějších lidí a lidé se méně hýbou a více jí. Cukr má hodně kalorií. Nezasytí vás, sníte více kalorií, takže máte další chutě na to jíst toho více. A v podstatě problémem je tam to, že když jíte už tak hodně kalorií a zároveň s tím vypijete nějakou další dávku kalorií pomocí těch slazených nápojů, tak je velmi lehké překonat to, kolik vaše tělo denně spotřebujete energie. A tu přebytečnou energii zjednodušeně pro vás ukládá do tuku. Když máte hodně tuku, hodně toho viscerálního, toho kolem orgánu, tak je to metabolicky aktivní tkáň a ovlivňuje srdce, cholesterol, krevní cukr, inzulín a spoustu dalších krevních markerů. Když pak půjdete k lékařce a půjdete na třeba odběr krve jednou za rok na preventivní prohlídku, tak vám řekne třeba jaterní enzymy, vysoký krevní cukr, vysoký cholesterol a další. To s tím do jisté míry souvisí. To znamená, chceme být štíhlí a chceme být aktivní z těchto důvodů, hlavně z důvodu toho viscerálního tuku. Když pijete hodně této koly a vezmeme, že třeba 2-litrová kola, klasicky slazená nebo Sprite, Fanta a tak dále, může mít klidně plus minus 800 kalorií, je to poměrně hodně, když velká spousta lidí potřebuje hubnout třeba na 1500 až 2500 kalorií. Je to individuální, tohle jsem jenom plácel to číslo, ať máte poměr. Samozřejmě spousta lidí hubne na více kaloriích a spousta lidí je natolik nepřesných v tom zohledňování jídla, že vám řeknou, že nehubnu i na 1200 kaloriích. Ale to je problém jejich přesnosti a realismu, to, co reálně sní versus to, co zapíší a jak přesně to zapíší, jestli to zváží, nezváží, není to problém toho, že by měli něco s metabolismem v drtivé většině případů. Troufám si říct v podstatě ve všech případech. Dále, pokud to pijete jako zdroj sacharidů, místo třeba celozrnných produktů nebo třeba ovoce. Takže pokud já si můžu dát jako zdroj sacharidů či cukru, zeleninu, rýži, ovoce nebo třeba celozrnné produkty, brambory, luštěniny, fazole, čočka, hrách, cizrna a tak dále, měl bych upřednostnit toto. Pokud místo toho piju tu kolu s cukrem, tak nemá vlákninu, nemá některé minerály, vitamíny a nemusí to být tak výhodné pro vaše trávení a taky pro to, jak se cítíte. A mimo to i pro vaši dietu, jak jste sytí, kolik sníte kalorií a celkově to zdraví. Pokud se díváme na to dál, vemte si, že můžeme teda pít sodovku a zůstat zdraví? A jaké jsou k tomu předpoklady? Tak pokud budete pít uměle slazenou sodovku, tak pravděpodobně budete v pohodě. Buď to píte jenom tu uměle slazenou, nebo přednostně častěji uměle slazenou oproti té s cukrem. Z těchto důvodů, co jsme si popsali. Dále, když se podíváme na to, ten karciogen druhé třídy, jak jsme si řekli. Co to vlastně znamená, pokud to tam VHO nebo Světová zdravotnická organizace uvede? Pojďme si udát kontext. Karciogen první třídy, tedy ještě mělo by to ještě více způsobovat rakovinu, je například vystavování se slunci. Karciogen druhé třídy jako další příklad, kromě aspartamu, toho umělého sladidla, co tam byl zařazen, je třeba pití horkých nápojů. Takže pokud se nebojíte vyjít ven na slunce a neřešíte to, jestli se spalíte nebo jenom na něho vyjdete, to znamená dávku, nebo nemáte problém pít horké nápoje, tak nevzniká vlastně žádná změna v tom, jak byste měli hodnotit aspartam. Všimněte si, že tady se dostáváme k tomu tématu doporučená denní dávka. A dávka dělá jed. To už víte, pokud mě sledujete delší dobu. To znamená, je pro vás důležité uvědomit si, že je rozdíl, když vypijete 1000 těch slazených kol denně a spousta studií, které pracují třeba s těmi umělými sladidly s aspartamem třeba na krysách, tak jim dávají třeba 1000krát nebo mnohem obrovské dávky toho sladidla oproti tomu, co člověk je reálně schopen skonzumovat, i kdyby se tím nalíval od rána do večera. A je rozdíl, když se řídíme doporučenou denní dávkou. Pokud se dostanete pod, řekněme, 20 plechovek těch menších uměle slazené sodovky, ať už je to kola či jiná,
tak byste měli být v pohodě. Nemusíte mít strach ani o mikrobiom. Všechno ovlivňuje váš mikrobiom. I když pijete vodu, i když jste různé etnické národnosti, i když sníte jablko, mimochodem jablko obsahuje kyanid, což je jed, dávka dělá jed, takže je pořád zdravé, i když obsahuje velmi malé množství kyanidu. Když si ale dáme více kyanidu, může nás to zabít. Takže opět ta toxicita je o té dávce, to je jako další příklad. Voda to samé. Pokud vypijete příliš hodně vody, tak můžete zemřít na selhání ledvin. To se bavíme třeba o 10 litrech, když to přeženu schválně. Když nebudete pít vodu spoustu dní po sobě, zemřete na dehydrataci. Takže zase nelze říct, že dihydrogen monoxide, což je chemický název pro vodu, H2O, je jako takový škodlivý, či není škodlivý. Všechno je o dávce. Tak samo u toho jídla, jestli jste obézní, přejíte se hodně, je to něco jiného, než když jíte přiměřeně, a zase něco jiného, když nejíte a zemřete hladem. Takže pojďme si uvědomit, že teda ta dávka dělá jed. Do 20 plechovek té koli budete pravděpodobně v pohodě z hlediska, řekněme, doporučené denní dávky na ty umělá sladidla. Všechno ovlivňuje mikrobiom a pokud ho máte dobře, jde o to, že my nevíme, jak přesně vypadá zdravý mikrobiom, ale víme, jak vypadá nezdravý. A neprokázalo se, že by umělá sladidla vytvořily nezdravý mikrobiom, jenom víme, že ho mění, tak jako víme, že ho mění v podstatě všechno. Co se týče dalších doporučení, není prostě aspartam nebo umělá sladidla nejsou zlé. I Světová zdravotnická organizace může dělat chybu, je důležité dívat se na ten kontext a zase tak si vemte, jak zařadili třeba to slunce jako karcinogen prvního stupně, aby se snažili chránit veřejnost před tím, aby se vystavovali příliš hodně tomu slunci. Spálili se a to je karcinogenní, stejně jako když se spalíte v solárku. Tak stejně tak opačně platí, pokud budete chodit na slunce přiměřeně, bude se vám dobře tvořit vitamin D, budete mít dobrou náladu, budete zdraví a když se nespálíte, tak to karcinogenní není. Zase to samé třeba ty horké nápoje. Takže opět, obecná doporučení nemusí znamenat, že je něco démonem samo o sobě, pořád platí, že dávka dělá jed. Píte to tedy v rozumném množství. Pokud jste velmi zdraví, aktivní, hýbete se a máte zdravou stravu a k tomu si dáte tu uměle slazenou kolu, či i tu slazenou cukrem, tak jste v pohodě. Zase je důležitý ten kontext. Pokud máte málo pohybu, pokud nejíte zdravě, jste obézní, tak nehledě na to, jestli budete pít klasickou kolu nebo uměle slazenou, prostě máte problém a to zdraví zlepšíte tím hlavně, že zhubnete, začnete být aktivně, začnete kvalitně jíst. Takže opět zaměřujte se na to, co hlavně 100% ovlivňuje vaše zdraví po více stránkách, místo toho, abyste něco konkrétně demonizovali. Ještě tady dodám, že zase i u té uměle slazené je to i o zubaři. To znamená, pokud máte velmi špatný stav zubu, tak i ty umělá sladidla tam můžou způsobovat určité věci, které nechcete. Poraďte se případně se zubařem a on vám třeba řekne, no dobře, tak byste měli té koli pít mnohem méně. Nevyzývám tady nikoho, aby pil 20 plechovek uměle slazené koli denně. Jenom vysvětluju princip, že existuje nějaká doporučená denní dávka a když si to dáte občas rozumně a máte kvalitní životní styl, tak jste v pohodě. Když ne, když nemáte ten kvalitní životní styl, tak ať už s tím, či bez toho, stejně máte problém. Be effective.